Vítám vás u dnešního videa. Dneska s Trezarem hru, takovou myslím, že novou hru, takovou novější spíš, jak bych to řekl. V té hře bude jeden z nás, Fred, prostě nějaký animatronik nebo normální člověk a musím snažit utéct. To je prostě úplně skoro taková normální hra. 3D to jako ta hra, Dandy World, nebo jak se to jmenuje. Skoro to stejný. Co je tohle? To je nějaký shop? Roxy. Jo, je to shop. Pantra. Tak to je hustý. Hele, počkej, mám coiny, tak dáme. Pojď. Dáme něco dobrýho. Pojď. Co to je? Je to Freddy. Nečekaný. No. Tak ještě jedno máme, ještě jedno, nestracím naději. Moje poslední, dobrý den. Tak. Jak? Dobrý. Dobrý, rare, nice. Relax, konečně. Tak to exitneme. Komu padlo 15%, to je dobrý. Jdem pryč. Teď se vyvezeme. Zeskinu tady toho bolnýho. Tyjo. Kam to je hustý. Čím co máme ty ne? Počkej, to máš větší level A. Tak to ne, to nic. Tak nic. Tak jdu zkusit jednou level. Dáme play. A počkáme na meč. To jsem ani tak dlouho nečekal. Nevadí. Yes. Come on, Auton. Já fakt čtu Anton. To je skill. Kde proč se nemůžu hýbat? Kamo je stav, funguje. Co to je, kamo? Jo, chápu. Toče. Nevadí, stal se nějaký bůh a hned to opávíme. Počkej, nebo to není bůh? Jsme pohráli. Tady se neviděl vůbec, co se stalo. Možná jsem měl špatnou Wi-Fi, anebo se lagl server, a nebo spíš i ta hra. No, ale spíš to je moje Wi-Fi. Co bylo za rychlou hru? Nevadí, tak dám ještě jednou. Co to je? Kámo, já jsem to výborný. Nemám žádnou abilitu, nevadí. Taky by vás zajímalo, jak to dopadlo? Ne. Tak proto jsem vám tady stručně vysvětlil, protože to byla moje první hra a moc se mi dobře nevedlo. Takže nejdřív jsem uviděl jenom hráče, ale ten mě zdrhl, protože byl rychlej a uměl se i skrčit. Tak jsem se rozhodl kontrolovat skřínky, ale on vylez, ale já už o něj moc neměl zájem. Já fakt nechápu, co tady dělám. Jestli mě 3 úkoly je zabít a hodit do ballpitu a vyhrál bych. Pak jsem se rozhodl prohledat záchody, ne. Ale pak jsem zjistil, že tam je ventilace. Když jsem šel zkontrolovat druhý záchody, tak to tam asi bylo taky další ventka. A když byl konec, tak se mě zkoušeli trolit. Ale je tohle tam, protože vždycky, když jsem šel k tomu exitu, tak on se tam vždycky vrátil, nejdřív ale vlezl do ventky, ta blbost, nejdřív šel do dveří, no teď šel ventkou, já se otočil, on šel ke dveřím, já šel za ním, chtěl jsem ho tam zabít, pak se otočil, pak šel zase ke dveřím, tady se mi to buglo, pak šel zase ventilací a jak to dopadlo? Samozřejmě, že jsem na 100% prohrál. No, prostě moje první hra a moc mě to nešlo. Tady jsou skiny. 5. Kolik mám? 0. Teď ještě jednou. Jo, dobrý. Teleportuje nás to. To je asi něco dobré. Dobrý. Tak prosím, že to nejsem já. Nejsem,
Marionet, jo. Predator Trail. Oh, ne. A jsem survival. Dobře chápu. Pomocí může dělat spej. Kraul. Vadí. Už to nemůžu jít. Vadí. Tak asi nemůžu jít. To je šaké. Jak to? Tady je něco. Jest tady to. Tady. Tady to trochu zrychlilo, protože já jsem ten, co neuměl. Já jsem se měl trefit těma šipkama do té šipky na levé straně, do té velký, tam mně se to asi nepovedlo, protože jsem, jak jsem řekl, hrál poprvé a je to dost těžký. No tak proto, nešlo mi to. Totálně nechápu. Nevadí. Tady mám to ještě přes. Shit. Tady měl být přece. Jinak. Není. Dobrý. Jdu. Kamo, kde to je? Aspoň jeden. Skvělý. Neviděl mě. Fakt neví. Jdu. Kamu, jo, jdu ti pomoct. Jo, ježiš, kamu. Bacha, týpku, bacha. No. Kámo. GG. Ne, tak mě přestal flakat o zem a dal mě do bolpitu, tak jsem se tam málem utopil. Když nikdo nepřišel, tak jsem se koupal, ale najednou přišla moje záchrana. No teď, ten týpek, který mě zachránil. Hned taky mě zachránil, tak jsem vylezl ze dveří a čekal na mě nepříjemná návštěva. Normálně mě zas vzal šuterem do hlavy a najednou jsem se topil zase v bolpitu. Teď jsem chtěl odejít a loučit se s váma, ale najednou někdo otevřel dveře a zase mě šel zachránit. Ty jsou taky hrdinové v téhle hře. Tak jsem se zase probudil a šel se prohledávat. Doufám, že ji zase nechytí. Mám 33 hlavek. Jde nebo nejde? Já se bojím. Já jsem taky skoro mrtvej. Jdu mu pomoct. Nice. Kámo. Jaký lak. Odejdi. Kde jsem nebo ne? Já mám potřebuji pomoc, sakra. Kde jsem? Čau.
Kde je další to? Tady nic není. Když jsem vyšel z jedné místnosti do druhé, tak jsem našel ten puzzle, který tam je vždycky. Tak jsem zavřel dveře, aby mě Marionet nepřekvapila. A tentokrát, abych řekl pravdu, tak jsem to už jako docela dobrý. Dal jsem 2 ze 3. No ten třetí jsem už nestihl, ten byl až moc rychlej. Ale jo, dával jsem to tam jinak. Yes. Dal jsem to. Kámo, ne. Proto sám jsem u bolbitu, to vím jistě. Proč pomoct? Kolik chytlo? Jako vždycky, šel jsem někomu pomoct a hned za zadkem se mě objevil Marionet, praštil mě kamenem a zase mě hodil do bolpitu. Tady jsem už prostě říkal, že mě budete rozhodně chybět, na to, že vůbec, A prostě jsem se loučil, ale nedopadlo to dobře, protože jsme to jasně, že prohráli. Ale aspoň cenu za útěchu jsem dostal 2 tokeny. A tohle to kolo mě jako bavilo, protože jsem se už, jak se tak se naučil, jak právě tu šipky, nebo co to je, ale dostal jsem ještě plus 80 coinů, 80 hvězdiček a plus nic. Nevadí. Máme šopnout za free? Nemáme, bohužel. Skiny teda mám jen 2. Koně, gamblit. Let's go gambling. Tady to není. To ukážu. Kámo, ti pane něco dobrýho. Hlavně pane něco dobrýho. Já tomu věřím. Prosím, něco dobrýho. Prosím tam. To vůbec nemám. Tyjo, Freddy, za to jsem tak rád. Teď to Aftenhouse. Já jsem Aftenhouse. Já jsem snad mapu ani ještě neuvidím, jak vypadá. Jo, kámo, pojď. Prosím, a to nejsem já. A to nejsem já. Nejsem dobrý. To je Freddy. List mode. Tak to je skvělý teda. Jsme mrtví. Já nenávidím tohle Freddo ve dvojce. Tam když ho nenávidím tady. Co to je? Počkej, to jsou lampy, to jsou nějaký světýlka, nevadí. Počkej, kámo. Už to jde. Už mi to jde. To bude jen prostě bugy. A tady máme další hned. Pojď. Jako vždycky už to znáte, hned vám to shrnu. Tak hned, jak jsem čekal, až si mě to načte, tak mě to nešlo a Freddy právě myslím, že zapl ten svůj listen mod, jo, a slyšel to. Takže jako, když jsem to podělal, tak on viděl, kde se něco podělalo. A on se třeba, nevím, možná tam půjde, protože tam bude vidět nějaký vykřičníčky, což se mi jednou stalo taky, tak jsem se já zkoušel skovat a hned tak jsem šel to zase zkusit. Musel jsem zase několik minut čekat, než se mi to načte. Zkoušel jsem se splnit task, ale najednou se mi stalo tohle. Takhle jsem si lidi zrát. Reál. Není to tež robí. Tak ještě jednou. Kámo! Dělej.
to je jako? Čau. Kamera po mně. Skvělý, no. Tak nic, no. Tak se to nepovedlo. Tak já se prohrál, no. To je hrozný. Nás zabil. No nic, no. Tak my se uvidíme u příštího videa. Já se budu tu hru zkusím aspoň ještě trošku naučit a slibuju vám, že příští video to už budu umět. A jestli se vám to bude líbit, tak se udělám takovou sérii, nebo prostě to budu natáčet. No tak zatím u dalšího videa, čus.